Dobrý den, zdravím všechny, kteří se připojili. Doufám, že bude fungovat to, že budu ukazovat tato prezentaci, já neovládám, takže v ní jdu má posouvat, je to tak? Říkám to správně. Ano, ano, je to v pořádku. Někdo posune další snímek? Tak já jenom ještě k tomu do představení, tak vlastně také jsem byl členem té skupiny expertní, která vytvářela strategii 2030+, kterou jsme v minulém roce dělali. Cím asi je, že máme vlastně tady ve škole, jsme známí tím, že tam jsou hodně zapojení studenti, absolventi do chodu školy, je tam hodně projektů a zabýváme se těmi nejmodernějšími technologiemi, které jsou od kybernetické bezpečnosti přes virtuální či rozšířenou realitu a další. Takže to asi ten úvod. Co se týká, abyste měli takovou představu, z jakého prostředí pocházím nebo za co mluvím, tak na naší škole máme tři obory informační technologie, kdy jsme kdysi vytvářeli vlastně RVP, jsme tvořili my jako jedna z pěti škol, technické liceum, což se dá představit jako něco jako reálné gymnázium, přirozeně zaměřené a kybernetickou bezpečnost, kterou pilotujeme pro Českou republiku, budou to budoucí hodní hekři. Kapacita je 650, máme 645 studentů, či už musím vážit každého přijatého studenta, abych nepřesáhl kapacitu. A měli jsme 612 přihlášek na 150 míst, čili více než 4násobný převis. Tak to asi k tomu úvodu. Pak k těm, a už se vrátím teď, nebo začnu s tím, co teď nastalo po 12. březnu, kdy vlastně došlo k uzavření škol, tak mnohé školy opustily ten svůj prostor. My jsme naopak otevřeli mediální studio a začali jsme, vlastně jeden absolvent přes víkend udělal portál www.učime.online, kde jsme vlastně začali vytvářet různé rozhovory s některými z vás, kteří jste tady přihlášení, jsme ten rozhovor taky dělali. A vlastně ty studenti, kteří jsou ze středních škol od nás a ještě asi dvou dalších, tak vlastně vytvořili přes 190 různých výstupů, dělají pořady, pouští naživo a podobně. A teď spolupracujeme vlastně na přípravě nových stránek Prahy a v úterý jsme měli definitivně potvrzenou schůzku s panem ministrem, kde vlastně budeme spolupracovat na nových stránkách s názvem Edu.cz, které budou by měly vlastně otvírat to vzdělávání od září a nabízet trošku jiné věci než doposud, nebo je nějakým způsobem dávat dohromady. První otázku, kterou bych rád tady položil, je, co je to vlastně vzdělávání online, protože i z těch mých různých rozhovorů a tak vyplynulo, že si pod tím představuje spousta lidí, spoustu různých věcí a bohužel někteří ho chápou tak, že pošlou studentům e-mail s tím, co si mají nastudovat nebo co si mají vypsat do sešitu a vlastně říkají, učíme online. A ukázalo, že byly obrovské rozdíly mezi školami na všech stupních, bez ohledu na to, jestli ty školy byly zaměřené na informační technologie a ku podivu bohužel i školy, které jsou zaměřené na informační technologie, v mnoha případech používaly pouze e-maily, což je trošku smutné. Já osobně jsem přesvědčen, že pokud nebudeme mít kontakt se studenty přímý, to znamená, že s nimi nemůžeme mluvit, nemůžeme se s nimi slyšet, být tam přímá interakce, tak nemůžeme mluvit o online vzdělávání. A dělali i naši, jeden z našich studentů, dělali průzkum v rámci nějakých studentských aktivit a bylo tam 128 škol a vlastně více než třetina měla maximálně jednu, dvě konference za celou tu dobu a to je podle mě docela smutné. A já považuji tohle jako jednu z důležitých věcí, takže bez nich podle mého názoru online vzdělávání se dá těžko mluvit. Co je tady podstatné si uvědomit opět, co jsme zjistili při té strategii, že ten ředitel v českých školách má vlastně, dá se říct, nejvyšší autonomii, co se týká systému ve světě. A to je
pro některé z nás plus, já to třeba vítám. Na druhé straně je to taky ale velký závazek, protože my vlastně rozhodujeme o spoustě věcí a záleží na nás, jestli budou věci fungovat tak, jak by měly, nebo ne. A i teď se ukázalo, že vlastně byly tři přístupy ředitelů. Jedni, kteří to vzali, tak říkají, do svých rukou a organizovali věci na své škole, druhý, kteří to jen tak udržovali a snažili se tak nějak lavírovat mezi tím, co by si mysleli, že by mělo být a nechtěli nikoho moc naštvat. A pak byli vysloveně pasivní, kteří nechali tomu volný průběh a do ničeho nezasahovali. Týkalo se to motivace učitelů, nastavení nějakých pravidel a jak vlastně bude probíhat ta online výuka. Co já mohu říct ze své školy, tak po 14 dnech jsem si udělal anketu a zjistil jsem, že vlastně 50% nevyužívá ty konference, přestože hned druhý den IT oddělení je spustilo a přestože přes naši školu šlo několik jiných škol a využívalo to. Takže jsem prostě vydal příkaz, že minimálně jednou týdně musí každý učitel se setkat se studenty a pokud to neudělá, tak jsem to bral jako porušení určité pracovní kázně. A čekal jsem, jestli bude nějaká odezva u některých učitelů, negativní, nikdo se neozval, naopak během jedného dne dopoledne sajťáky, i ti, co se nebyli zběhlí v těch technologiích tolik, především učitelé všeobecně vzdělávacích předmětů, tak se to naučili a musím říct, že v současné době dostávám neustále zprávy o tom, kolik konferencí si udělali předmětových a tolik jich neměli za celý předchozí školní rok, protože najednou zjistili, že to vlastně vůbec není špatný, když se vidí, když se mohou domlouvat, takže vlastně to přijali za své učitelé, kteří s těmi technologiemi tolik dočinění nemají. Můžeme to posunout? Abychom mohli dělat ty konferenci, potřebujeme vlastně tři věci základní. První předpoklad, který bohužel někdy nebyl, je přístup k rychlému internetu od učitelů i studentů. Myslím si, že pro stát bude do budoucna důležité, aby si udělal takovou analýzu a zjistil, kde teda toto nebylo. Další je technické vybavení učitelů a studentů, to je jako nezbytný předpoklad. Myslím si, že tady je bezpodmínečně nutné, aby ten učitel měl k dispozici odpovídající techniku. U těch samozřejmě studentů už je to bylo někdy problematické, že se tam dělili s rodinami o ty počítače. Ale na druhé straně ten zřizovatelé i soukromý sektor nabízeli pomoc a pokud nějaká škola požádala, tak byli schopni mi třeba zapůjčit některé zařízení. Záleželo opět na aktivitě toho ředitele, jestli do toho chtěl jít nebo nechtěl a tu nabídku využil. Ty další samozřejmě, když už máme teda ty zařízení, tak pak potřebujeme mít nějaký systém. Pokud někdo použil opravdu jenom ten e-mail nebo nějakou nástěnku na bakaláři, já to považuji za strašně málo a za takový pasivní způsob, bylo potřeba vytvořit prostředí, kde s těmi studenty se bude komunikovat i jinými způsoby, včetně těch zmíněných již videokonferencí. A tady zase záleželo na tom, jestli ty školy už to měly nebo neměly, nebo hlavně měly zájem o to vytvořit. Bylo tady spoustu možností opět. Já tady nebudu vyjmenovávat systémy, kterých se dá využít, protože ty nebudu jim dodělat reklamu, nicméně pak se k tomu můžeme dostat. Mnoho dobrovolníků na školy jezdilo a instalovalo tam různé systémy a ty firmy, myslím si, že skoro všechny, ty systémy poskytly zdarma. Tady je velký určitý problém, který vidím do budoucna, jestli ten systém bude zdarma i následně, protože předtím, než ta doba nastala, ty systémy zdarma nebyly. Logicky by bylo, aby to ty firmy nechaly zdarma, protože to budou se učit i učitelé, především ti žáci a studenti, pracovat s jejich technologiemi, ale nedá se to stoprocentně jako zaručit.
Takže bude záležet na těch firmách, jestli nechají potom ty věci, se kterými se naučili už učitelé pracovat a žáci i potom. Co se týká vybavení škol, učitelů, já jsem přesvědčen, že by každý učitel měl mít služební notebook a je to otázka zřizovatelů i státu, aby to bylo uděláno, ale i těch ředitelů, protože některé vybavení si může vzít z nějakých projektů, záleží na něm, co se tam vybere. U těch studentů tam si myslím, že by měl být prostor, aby mohla škola případně něco zapůjčit a dělalo se to, když se tam dělili v rodinách sourozenci, rodiče a prali se tam o nějaké vybavení. A to si myslím, že se ukázalo jako dobré v mnoha případech a byli schopni poučit i některé věci, třeba i v soukromé firmy nebo kraje. Co teď považuji za důležité, abychom si analyzovali, jaký byl skutečný stav. Dělala si průzkum Česká školní inspekce, zatelefonovala všem ředitelům u nás ve studiu, pan Zatloukal, vlastně ústřední inspektor, to tam taky komentoval, ale otázka je, co ten ředitel řekl a jakým způsobem to byla, jaká byla skutečnost, kolik těch učitelů skutečně aktivně pracovalo a jaký tam byly ty vybavení u těch žáků, to už je zas pak další. Myslím si, že by to potřebovalo nějak vyřešit. A samozřejmě analýza kolem rychlého internetu a jestli ten prostor pro ty učitele a studenty jsme schopni zajistit všude. Když už jsme probrali ty nástroje, další důležité oblast jsou dovednosti. To znamená, že naprosto na začátku byla různá digitální gramotnost u těch učitelů a bohužel taky velmi různý přístup. Někteří třeba bez ohledu na věk se vrhli do víru online výuky a učili se velmi rychle pracovat s těmi technologiemi a i ty, co neměli skoro žádné zkušenosti, během 2 dnů to dokázali. Bohužel někteří učitelé odmítli vystoupit ze své komfortní zóny, podle mě ke své škodě a vlastně to nevyužívali. Ale kdo to chtěl využít, byla to opravdu otázka maximálně 2 dnů. Myslím si, že to dokonce bylo u mnohých otázkou hodin, kdy se naučili s technikou pracovat. U těch žáků a studentů si myslím, že tam ty problémy nebyly, protože jsou přirozeně na vyšší úrovni než mnozí učitelé, protože jsou už digitální domorodci, čili s tím žijí od narození, takže tam problémy nemají. Spíš můžou mít problémy tu technologii vhodně využívat, čili měli bychom jako učitelé je naučit, že ten telefon neslouží pouze ke hrám a místo toho, abychom jim zakazovali, tak bychom měli naučit s ním pracovat jako s účinným nástrojem pro vzdělávání. A teď přichází další oblast, to je, když jsme se naučili pracovat s technikou, vytvořili jsme si prostředí, tak samozřejmě přichází obsah. A opět je tam obrovský rozdíl mezi přístupem učitelů, kteří třeba i přišli na ty videokonference, ale dělali tam jenom přednášky. To znamená, že on se tam připojil a vlastně celou hodinu vykládal, tak jako kdyby byl ve třídě. Myslím si, že to není nejšťastnější a to týká se to i vysokých škol, kteří tohle dělali, tak vlastně ty žáci nebo studenti, když jsou delší dobu, tak je to ještě menší pozornost než ve třídě. Takže tohle asi bude potřeba hledat tu formu a ten způsob a ten obsah to online vzdělávání, který budeme do toho dávat. Naopak mnozí učitelé začali experimentovat a pokračují v různých těch stylech přes od projektů až přes skupinové práce a bohužel je tam opět ty nůžky, se opět zase ještě rozevíraly mezi těmi jednotlivými aktéry. A domnívám se, že tohle je teď výzva pro nás všechny, protože nikdo z nás nemůže říci, že nějakým expertem, nebo může pár lidí, kteří se tím zabývali předtím, že jsou experti pro online výuku, ale je vhodné hledat příklady dobré praxe a naučit se řešit vlastně ty způsoby, jak
co nejvhodněji využít tu online výuku pro budoucnost, nejen proto, když nastane případ další výluky ve školách, což se stát může, ale i jak to dobře zabudovat do té výuky běžné. Tady třeba někteří, vím to ze své školy, začali využívat takové ty prvky převrácené třídy, kdy vytvořili třeba spoustu videí. Píšu, vím o učitelích, kterých tvořili desítky, jedna paní učitelka přes 60, a poslali to těm studentům, aby si mohli věci nastudovat, a vlastně na těch videokonferencích pak už jim to nepřednášeli, ale vlastně probírali s nimi ty věci, které třeba ty studenti nepochopili, a to si myslím, že je jedna z možností, která by se dala využít i do budoucna během běžné výuky, byť na to asi prostředí české školy ještě není úplně připraveno, takže to je jedna z těch možností. Myslím si, že je ta situace, která nastala, obrovskou výzvou pro nás, pro všechny, a že opravdu to, co, jak říkali mi mnozí ředitelé, učitelé v těch rozhovorech, co jsem s nima vedl, že to, co by zaváděli ve svých školách několik let, tak vlastně teď zavedli během několika dnů. A zase na druhou stranu jsem slyšel, že se strašně těší, až už tohle šílenství skončí a zase se vrátí do těch svých zaběhlých kolejí, což já pevně věřím, že se nestane. A že se opravdu z toho poučíme a že jako vždy nebudeme chodit ode zdi ke zdi, ale že prostě vezmeme ty dobré věci, které jsou, a budeme je zkoušet aplikovat do toho, aniž bychom vylívali zase s vodou, že i dítě z té vaničky, a nebo aby naopak jsme se utvrdili, že prostě chceme jenom, nebo technologie zase teď jsme si užili, už je nechci do konce svého života kariérního vidět, tak jsem přesvědčen, že teď je prostor pro využívání všech různých forem, které jsme používali teď, včetně těch mobilních telefonů, které mohou významně sloužit do výuky, protože ten mobilní telefon je výkonný počítač, dokonce výkonnější než ten, co vynesl první raketu do vesmíru, což je možná zajímavé pro někoho. A prvky formativního hodnocení, nemusí to být přímo formativní hodnocení, ale může to být nějaké kombinace, kdy bude dávána těm studentům jiná forma zpětné vazby, než jenom to, že, jak si pamatuju ze své střední školy, sadí těž si vodně, aby nepadla tu výlsi a pěťorka. Takže z toho zase jsem tolik moudrý nebyl, tak si myslím, že by se to dalo udělat i dalším způsobem. Ještě. Tak a to je vlastně taková jako poslední tečka za tím mým vystoupením.